we'll be talking about a pretty controversial subject, but we talk about these things in love. Tento týden budeme, nebo tento večer budeme hovořit na téma, které je trošku obtížné, ale budeme ho říkat a říkáme ho v lásce. Toto téma se jmenuje Tajemství čtyřech hebrejských jmen. We are going to be talking about health, and towards the end of the presentation, we'll see what is the connection between the four Hebrew names and the issue of health. Ve skutečnosti ale budeme především hovořit o zdravotních otázkách a na konci si řekneme to tajemství těch čtyřech hebrejských jmen. A real health crisis began in the year 2021. Skutečná zdravotní krize začala v roce 2021. Následovala jako reakce na falešnou zdravotní krizi, takže uměle vyvolaná zdravotní krize vyvolala tu skutečnou zdravotní krizi, která nastala nyní. Nejsem zde, abych nějak zpochybňovala data, nicméně existuje řada statistik, které nám naznačují, že je skutečně globální společenský zdravotní problém. Across the world, whether it be Europe, the US, Canada, Australia, and different continents, there is a very marked increase in mortality rates. Hovoříme o všech zemích světa, ať už je to Kanada, ať už je to Jižní Amerika, Evropa, je velmi vysoká hladina úmrtnosti, především u mladých lidí, u lidí, kteří jsou fit a běžně zdraví. Ale také mezi dětmi a mladými lidmi. Because this marked change is a comparison between the 5 years before this year, so up to 2021, and then a marked increase beginning up to the beginning of 2021, and then as of 2021, we're seeing these terrible numbers. Do začátku roku 2021 jsme viděli velký nástup těchto nemocí a po roce 2021 v polovině roku ještě větší. Lékaři a zdravotníci hovoří o tom, že se jedná o velké tajemství. Média to žádným způsobem nekomentují. Dozvíte se o těchto faktech pouze z alternativních médií. But the phenomenon remains that people, especially athletes and young people in at the height of their physical vigor, are dropping dead suddenly. Ale ten fenomén se projevuje tak, že naprosto zdraví mladí lidé, atleti, z ničeho nic spadnou na zem mrtví. So I hope that you can search your collective memory and try to remember what happened in the first quarter of 2021. What was introduced upon the world scene that might have provoked some of this? A tak myslím, že dokážete vyhledat ve své mysli pár měsíců zpátky, co se stalo kolem začátkem roku 2021, co bylo uvedeno na svět jako globální lék.
perspective is always on the spiritual dimension of anything I see happening in the world. To, na co se chci soustředit v této přednášce, jsou ale duchovní aspekty této zdravotní krize. And so, three observations. Number one, Satan is making the entire world sick in an unprecedented health crisis. Máme tady tři základní pozorování. Satan dělá celý svět nemocný v bezprecedentní zdravotní krizi. Tím druhým aspektem je, což se my jako křesťané ptáme, proč se toto děje, proč to Bůh dovoluje. A také bychom se měli ptát v třetí otázce, co to znamená pro nás jako Boží ostatek. My jsme uprostřed války mezi dobrem a zlem, i tady jsme na bojích víry. A určitě se ptáme, co se děje v otázkách zdraví i víry celosvětově. A tak to, co cítíme a vnímáme, že ve válce jsou dvě království. A v této válce má každé z těchto království své vyznání. Obě dvě tyto království mají svou agendu. Pojďme se nyní podívat na agendu Satana, co se týče zdravotní krize. Satan má skutečně politickou, ekonomickou agendu pro nový světový řád. Politická a ekonomická agenda, o tom se velmi diskutuje. A každý tomu velmi dobře rozumí, že se jedná o nastavení nového světového řádu a velkého resetu. A to není žádné tajemství, protože víme, že se jedná o to, aby celý svět byl veden k novému světovému řádu. Pojďme se nyní tedy podívat, jak na to máme reagovat my na straně Božího království. Musíme počítat s tím, že Satan připravuje své síly pro to, aby se zjevil jako velký léčitel. A tak se ptáme, proč Pán toto dovoluje. Jsou tedy proto dva důvody. Tedy tím prvním faktorem je, že zdravotní krize je globálně řešena jedním vnucovaným prostředkem léčby. In order to promote the one exclusive option that they are pushing on the world. A to tak, že není možné použít ani přírodní léky, které by si s tímto jednoduchým problémem poradily. A to je samozřejmě dává velký tlak na Boží lid. A Bůh to dovoluje, protože nás připravuje pro daleko větší test, který leží před námi.
is testing us now on the natural or health laws. Bůh nás vede k tomu, abychom se drželi jeho přírodních zdravotních zákonů. Aby nás připravil na daleko větší test, kterým bude věrnost otázce soboty. Můžeme tedy říci, že současná zdravotní krize je pouze generální zkouškou na krizi, která je teprve před námi. Řekli jsme si tedy, že se budeme soustředit na duchovní aspekty, a tak se tam podívejme. To, co mě překvapilo, že když přišla nákaza kolem roku 2020, a tak byly uvedeny dvě řešení. Tím prvním bylo sociální distancování. A tím druhým aspektem bylo přikrývání obličeje. So let's look at the Bible now. Let's look at 2 Corinthians 3:18, a very well-known verse. Pojďme se nyní podívat do Bible, do 2 Korinským 3:18, kde můžeme číst velmi známý verš. Boží slovo říká, my všichni s otevřenou tváří hledíme jako v zrcadle na slávu Páně. A tak jsme proměňováni v týž obraz od slávy ke slávě, a to vše mocí Ducha Páně. A to mi tedy okamžitě říkalo, ať už se použijí jakékoliv mechanismy, bude něco v této zdravotní krizi, co bude chtít zabránit Božímu lidu, aby nebyli obnoveni k obrazu a k podobě Boží. Jedná se tedy o velmi vážné téma. Nezapomeňte, že ve válce Satan vždycky musí ohlásit, jaký je jeho záměr. My už jsme řekli, že je předpovězeno, že Satan se zjeví jako velký uzdravovatel. Je mnoho lidí, kteří momentálně trpí následky zdravotních procedur a mají různé křeče, různé paralýzy a jiné problémy. Ti přijmou tohoto zázračného uzdravovatele s otevřenou náručí. V velkém sporu věku si můžete přečíst velice zajímavý citát. A pouze přečtu to nejdůležitější, a to je, že Satan bude dělat zázraky, uzdravení. A tyto skutky uzdravení, zdánlivého uzdravení, přivedou adventisty a čekatele druhého příchodu ke zkoušce. Velmi zajímavá slova a budeme o nich přemýšlet ještě více. Remedy and the solution for any health threat.
Pán Bůh dal svému lidu lék a řešení pro každý zdravotní problém. Můžeme si ho přečíst ve 2. Mojžíšově 15:26. A řekl, budeš-li bedlivě poslouchat hlas Hospodina, svého Boha, a budeš-li činit to, co je správné v jeho očích, budeš-li naslouchat jeho přikázáním a zachovávat všechna jeho ustanovení, kam patří také zdravotní zákony, neuvalím na tebe žádnou z těchto nemocí, které jsem přivodil Egypťanům. Toto je tedy Boží zaslíbení, že On je ten, který nás uzdravuje. Otázka je, jestli jako Boží lid dostatečně důvěřujeme tomuto zaslíbení. Jestli my sami zachováváme zdravotní ustanovení. A jestliže je zachováváme, potřebujeme opravdu stále se řídit metodami světa? A nebo jde to mít jednu nohu na každém z těchto světů? To je pouze otázka k přemýšlení. My jsme všichni slyšeli o tom, že trojandělské poselství je velmi úzce spojeno s poselstvím o ospravedlnění z víry. To, co asi nevíme, je, že Ellen Whiteová také říká, že zdravotně misijní dílo je pravá ruka trojandělského poselství. My jsme skutečně měli prorokyni v Izraeli. Pojďme tedy pokračovat v propojení poselství tří andělů a našeho závěrečného díla spolu se zdravotní reformou. Realitou je, že Boží lid v mnoha zemích světa je stále pod velkým sociálním i ekonomickým tlakem, aby přijal chemické řešení k nákaze. Ellen Whiteová také předpověděla, že ten poslední velký test přijde do církve v souvislosti s pravou zdravotní misijní práci. Najdete to v jednom z manuskriptů. Pravda pro tuto dobu poselství třetího anděla má být hlásána silným hlasem, což znamená s rostoucí silou, protože se blížíme k velké závěrečné zkoušce. Dobře poslouchejte. Tato zkouška musí přijít do církve v souvislosti s pravou zdravotně misijní prací. Což naznačuje, že existuje i falešná zdravotně misijní práce. Sister White also says, as a very important warning that she leaves for us, Ellen Whiteová také říká další velmi důležité varování. She says the people should be taught. Říká, že lidé by měli být učeni, že přestupování zákonů zdraví
je také přestoupením zákonů boží. Bůh tedy ustanovuje paralelu mezi zdravotním a morálním zákonem. My jako lid konce známe velmi dobře příběhy z knihy Daniel. Možná nás ale dnes poslouchá někdo, kdo ještě knihu Daniel z Bible nečetl. A tak vám jen krátce povyprávím, o čem tato kniha hovoří. Budeme se dívat jenom na příběhovou část, protože Daniel také píše proroctví. V první kapitole Daniele se dočteme o čtyřech mladících, kteří jsou přivedeni do zajetí na babylonský dvůr. Zachovávají své zdravotní zákony jako židé. A to až do té míry, že odmítnou přijmout královskou stravu. Následkem jejich věrnosti zdravotním zákonům jim Bůh dává dvě velká vítězství. První vítězství bylo vítězství nad obrazem neboli nad sochou, což vyžadovalo uctívání falešného božstva. A tito mladíci měli odvahu jako jediný z celého národa se této soše nepoklonit. Bible nám říká, že velmi brzy bude podobná socha vztyčena a bude vyžadováno, aby celý svět se tomuto systému klaněl. V této typologii nás tedy Bible upozorňuje na to, že pokud se nebudeme chtít poklonit šelmě, nebudeme chtít přijmout její jméno ani číslici, budeme potřebovat připravit se dodržováním zdravotní reformy. Tím dalším z příběhů je, že Danielovi bylo zakázáno uctívat Boha způsobem, jak vždycky uctíval. Ale Daniel neposlechl královský příkaz a uctíval Boha tím způsobem, jako to vždycky dělal. Díky tomu byl svržen do jámy se lvy, ale anděl ho ochránil a lvy mu neublížili. Tato jednoduchá typologie nám říká něco velmi důležitého do doby konce. Nyní půjdeme trošku hlouběji. V knize Daniel se skrývají ještě hlubší aspekty Boží pravdy. V první kapitole Daniele je výrazně zdůrazňováno číslo 10, jako by to byl nějaký kód, který jsme dostali. Daniel negotiates. I'm sure you all know the story.
briefly said what it was about, but Daniel negotiates with the head of the eunuchs for 10 days on this special diet. Daniel, 1. kapitola, 12. verš, říká, že Daniel se snaží vyjednávat s vedoucím eunuchů, aby dostali povolení k tomu, aby jedli jejich vlastní zdravou stravu. A to číslo 10 je tam zopakováno 3x. A když zakončíme kapitolu, tak tam zjistíme, že král shledal, že studenti byli 10x chytřejší než ostatní. A tak možná si začneme klást otázku, co znamenají všechny ty desítky u Daniela 1. Na prvním místě je desítka spojená s 10 přikázáními desatera. Are also 10 days between the Feast of Trumpets and the Day of Atonement. Máme také 10 dní mezi svátkem troubení a dnem smíření. And also someone reminded me today that there are 10 days between the ascension of Jesus and the outpouring of the rain at Pentecost. A máme také 10 dní po na nebe vstoupení Ježíše, po letnice. So clearly the number 10 has many important associations that are relevant for our discussion. Tedy desítka má v Bibli velmi důležitý význam právě pro tuto naši diskuzi. Muchos asuntos relevantes a nuestro día. So just for starters. Así que para comenzar. A tak abychom začali. The test of the natural law, the health laws. Is a type that also prefigures the test we are currently in. We, as God's remnant people, we are being tested right now. Tedy tento zdravotní test v Danieli 1 je předobrazem zdravotní zkoušky pro ostatek, která bude předcházet nedělní zkoušce. And it is a trumpet announcing that the moral law test is imminent. A zdravotní krize je takovým varováním, která označuje začátek něco vážného, že morální zákon bude dán do sásky. A my víme, že se bude jednat o věrnost sobotnímu přikázání. Pojďme se nyní podívat, kde nás tento test vezme v ostatních pasážích Bible. Tak tedy v knize Daniel, především v kapitole 1, slovo, které je použito pro test nebo zkoušku, je nasah. And we find that the first three mentions of the word NASA in the Old Testament. Zjistíme, že první tři vzpomínky nebo upozornění na slova nasah ve Starém zákoně korespondují na tři velmi důležité zkoušky ohledně poslušnosti pro Boží lid. So let's look at those. The first one is Abraham's test of obedience. První zkouškou je Abrahamův test poslušnosti. So then from the book of Genesis we move to Exodus and the second test is a test of the natural law at the bitter waters of Marah. Druhým testem je zkouška v Exodu 15:25 ohledně zdravotního zákona a ohledně hořké vody v Mare. A v Exodu 16:4 tam máme další zkoušku zdravotní, která je
tažená také na duchovní zkoušku, tedy sbírání many v sobotu. Co to všechno může pro nás znamenat? Na prvním místě zkouška poslušnosti a lásky, kterou měl projít Abraham, byl Abraham požádán, aby obětoval to, co mu bylo nejdražší. Měl to být důkaz lásky, jestli ho Abraham miluje více než jen svého syna. Určitě si klademe otázku, jak se to vztahuje na nás. Poslední generace totiž má jeden velký požadavek od Pána a tím je totální odevzdání. Nemůžeme si zachovat nic pro sebe. V této válce neexistuje neutrální cesta. Musíme být ochotní dát Bohu na oltář vše, tak jako to dokázal Abraham. Jedině poté budeme schopni obstát i v těch následujících dvou zkouškách. A požehnání, které Abraham získal jako následek své poslušnosti, bude také požehnáním, které přijmeme i my. Jinými slovy, ovoce, které získáme díky tomuto evangeliu, bude velmi hojné. A svým trojandělským poselstvím zazáříme do celé země, budeme požehnáním všem národům. Pojďme se podívat i na tu druhou zkoušku, test u vody v Mara. Možná mnozí ho neznáte. Nachází se v Exodu v 15. kapitole, poté co izraelský lid putuje pouští, mají velkou žízeň a stěžují si Mojžíšovi a prosí ho o vodu. Mojžíš se tedy obrátí k Bohu a Pán Bůh mu říká, aby hodil větve do vody. A hořké vody v Mara zesládly. A pojďme se podívat, co se děje okamžitě po této události. Bůh na konci této zkoušky dává zaslíbení, že pokud budeme naslouchat jeho hlasu a všem jeho přikázáním a zdravotním zákonům, nedopustí na nás žádnou nemoc. A je to tedy pro nás podmíněné proroctví. A hned po této zkoušce věrnosti Božím zdravotním zákonům přichází další zkouška, která se týká soboty. Nezapomeňme na ty nejdůležitější
So first of all, God brings manna from heaven during 6 days. Nejdůležitější události tohoto příběhu. Na prvním místě Bůh sesílá manu, která prší 6 dnů týdne, ale 7. den z nebe nepadá žádná mana. Izraelský lid měl tedy sbírat dvojnásobný podíl many právě v den přípravy, v pátek. Měli pak projevit poslušnost a nevycházet na pole sbírat manu v sobotní den. A pro ty, kteří nasbírali více, nic jim nezbylo. A pro ty, kteří nasbírali málo, jim nic nechybělo. Bylo něco zázračného na této maně, která padala z nebe. Je velmi smutné, že přesto všechno Izrael stále volal k Bohu po mase. Měl těžkosti s reformou, která se týkala pouze rostlinné stravy. Když se blížíme k závěru tohoto příběhu, Bůh dává Mojžíšovi instrukce. A to, aby vzal misku s manou a tu jednu míru vložil také i do archy vedle desatera. A tady tedy Pán sám ukazuje souvislost mezi jídlem a věrností desateru přikázání. So to recap, say that everything we've seen today is confirming the importance of the health laws and confirming the tight relationship between health laws and obedience. Abychom to tedy shrnuli, všechny tyto příběhy potvrzují souvislost mezi zdravotním a morálním zákonem. Poslušnost jednoho je důležitá jako i poslušnost druhého. A pokud bychom stále ještě měli určité pochybnosti, celý příběh o maně končí opět zmíněním čísla 10. Pán Bůh tam jasně zmiňuje, že omer, tedy míra, kterou měli sbírat, je desetina éfy. Když se vrátíme do zjevení 11. kapitoly, kde anděl dává Janovi míru, a říká, vem tuto míru a změř ty, kteří uctívají, neboli církev. Kdykoliv je tedy v Biblii zmíněna určitá míra nebo měření, můžeme z toho usoudit, že se jedná o určitý typ soudu. Je v tom tedy prvek přípravy na soud? A všechno to nás znovu a znovu přivádí k míře, kterou budeme měřeni, tedy k 10 přikázáním. Možná si říkáte, asi nedodržuji úplně ideální zdravou stravu. Znamená to, že jsem ztracen?
So I think, but there's time. Time is getting short, and I think it's in this generation. I think it's extremely important that we take the health very, very seriously. Nemyslím si, že by takový člověk byl ztracen, ale je to velmi důležitá příprava, protože v té poslední zkoušce bude hrát strava a zdravotní zákony velkou roli. As God's remnant, what we need to understand is that we have received much light on this topic. Jako Boží lid doby konce bychom neměli zapomínat, že jsme na toto téma získali mnoho světla. A proto Bůh od nás bude vyžadovat daleko vyšší standard než od světa. A protože naši posluchači jsou z mnoha různých vrstev zemí, tak myslím, že je fér říci, že tento vysoký standard Pán Bůh především bude požadovat po adventistech, a ne o lidech, kteří o tom nikdy neslyšeli. The reason why we are talking about all of this is because, as we've been insisting, all of these tests prefigure the unfolding of the end time scenario. A všechny tyto zkoušky, které jsme zmiňovali, jsou předobrazem a událostí scénáře doby konce. It's interesting that where Abraham was about to sacrifice his son. Je velmi zajímavé, že tam, kde Abraham měl obětovat svého syna, je hora, která se jmenuje Hora Moria. Ve Starém zákoně je jedna alegorie, kde také král David se dostal do situace, že musel obětovat právě na hoře Moria. Nemáme tolik času, abychom se tomu věnovali do hloubky, ale je tam propojení mezi touto obětí a přípravou 144 tisíc svatých. Druhý příběh to opět potvrzuje, protože v Exodu 15. kapitole čteme o písni Mojžíšově. That the 144,000 will sing the song of Moses and the Lamb. A v knize Zjevení čteme, že Boží lid 144 tisíc budou zpívat píseň Beranka a Mojžíše. Je to Zjevení 7. kapitola a Zjevení 14. kapitola. A tato píseň je písní jejich zkušenosti. Ale tato skupina lidí bude mít před sebou ještě vyšší standard jejich stravy. A tak každý, kdo se modlí za to, aby byl součástí Boží nevěsty 144 tisíc, se musí hodně modlit za to, aby Bůh mu pomohl zachovávat také i zdravotní zákony velmi věrně.
Aby nám Pán Bůh dal také disciplínu a duchovní sílu žít v poslušnosti jeho zdravotních zákonů. A jak jsme viděli, tou poslední zkouškou byla sobota a sbírání many. To je zkouška, která je ještě před námi. Otázkou, kterou bychom si měli dát, je, co se stane, když bych selhal ve zkoušce ohledně soboty. A nebo také i otázka, která se týká zdravotní reformy. A co když jsme museli přijmout všeobecně vnucovaný lék, to nákaze? Nemyslím si, že jsou to jednoduché otázky. Ale myslím si, že kdybychom o nich vůbec nehovořili, byla by to ještě větší chyba. Musíme se hodně modlit za tyto otázky a jedno je jisté, u Boha je možné všechno. A možná, že někdo musel z nedostatku informací anebo pod tlakem přijmout vnucovaný lék. Pak je potřeba tento zdravotní stav každého předat Pánu Bohu. A potřebujeme stále znovu a znovu Pána prosit o milost, aby nás ochránil od těchto jedů, protože jejich následek se šíří lavinovitě a trvale poškozuje tělo. A potřebujeme stále Boha prosit, aby nás takto očišťoval a podílet se také svou spoluprací v zdravém životním stylu a zdravé stravě. A Pán Bůh slíbil, že On udělá ze své strany všechno, pokud my budeme věrně plnit naši stranu. Pokud jsme nepřijali tento všeobecně vnucovaný toxin, vnímám, že bude ještě větší tlak, jak se blížíme k totálnímu resetu a nové ekonomice. Už momentálně lidé zažívají velký tlak, ať už sociální, anebo ekonomický, protože ztratili například práci. A můžeme očekávat, že tento tlak se bude ještě zvyšovat. A když dojde k prosazení velkého resetu, bude nastavený mechanismus k tomu, aby byly aplikované vážné pokuty za nedodržování těchto nařízení. In his great mercy, he is preparing a people to stand faithful to him
Musíme si uvědomit, že tato zkouška, tento malý tlak předchází ten velký tlak, který bude daleko větší zkouškou na naši věrnost nejenom zdravotním, ale i morálním zákonům. With water coming out of the rock. In other words, Christ, the rock, just shedding his Holy Spirit upon his people. V chronologii časové těchto dvou předcházejících událostí je dobré si uvědomit, že obě tyto zkoušky vrcholí vodou, symbolem Ducha Svatého, který vytéká ze skály Krista, který vyleje svého svatého ducha na svůj lid. Unveil the mystery. Why is this presentation called the mystery of the four Hebrew names? A teď už se dostáváme k závěru, takže ta otázka na začátku byla, jaká jsou tajemství těchto čtyř hebrejských jmen. Jména těchto čtyřech hebrejských mladíků jsou na prvním místě Daniel, což znamená Bůh je můj soudce. Ananiáš, což znamená našel u Boha milost. Mišael znamená kdo je jako Bůh. A Azariáš znamená Jahve mi pomohl. Když to tedy vezmeme dohromady, nacházíme se v čase soudu, Bůh nás soudí. Našli jsme ale u Boha milost, protože nás chce učinit podobné jemu. A proto nám i Pán Bůh, Jahve, pomůže. To až do té míry, že budeme jako Ježíš. Pak najdeme v Božích očích milost. A On nám pomůže. A proto si musíme zapamatovat, že když nebudeme moci kupovat nebo prodávat, nesmíme zapomenout, že Bůh tak jako dal náhradního beránka, i o nás se postará. Děkujeme ti, náš nebeský Otče, za to, že jsme mohli hovořit i o tomto obtížném tématu. Je třeba, aby Boží lid prolomil vzpouru mlčení. A lid na tomto světě potřebuje slyšet pravdu, protože jedině pravda nás posvětí. Chyba ani manipulativní informování nás neposvětí. Pomoz nám tedy následovat celé tvoji pravdu, kterou je Ježíš Kristus. A za to ti děkujeme ve tvém jménu. Amen. Jesús, por los siglos de los siglos, a mí me amó Jesús, antes que hubiera estrellas y antes que hubiera todo, antes del inmenso mar. Por la eternidad pensó Jesús en mí. Mi nombre conoció
antes que supiese yo hablar. A mí me amó Jesús antes que su plan de salvación y antes que el mundo fuese, antes que el inmenso mar. Jesús, antes que supiese yo hablar, mi nombre conoció. Antes que supiese yo hablar, a mí me amó Jesús con amor que nunca cambiará. Y antes que el mundo fuese, antes que el inmenso mar, Jesús pensó en mí, siempre pensó en mí.